kvalitní česká značka. Česká značka, která šije podprsenky pro velká prsa. Krásné české ženy. Parádní komplety, česká výroba. Tak určitě skvěle padnoucí, příjemná, pro některé holky určitě i důležité materiál. Já myslím, že takhle. Měla by krásně sedět, dobře držet prsa, podporovat ženskost. Měla by skvěle sedět, neměla by nikde škrtit a měla by potrhovat ženskou krásu. Čím všimnete krajku, takže za mě určitě taková slušivá. Líbí se mi, že je lehce elastická a krásně přilne k těm mým prsům, i když mám každé jiné. Drží prsa, dělám hezký tvar a ještě jak sexy. Moje podprsenka je červená, krajková, skvělá. Je krásná, sedí, nikdy mě škrtí a podporuje mou ženskou krásu. Mám prádlo, které mi krásně sedne. Cítím se krásně, sebejistě. Jo, se cítím báčně. Když mám stryje, tak myslím, že mi to sluší. Cítím se úžasně, úplně božsky.